Dneska to nebude úplně takovýto zábavný videjko, na který jsme všichni na mém kanálu zvyklí. Takovýto zábavný videjko. Jedeme teď 235. Uvědomil jsem si, že za těma číslama jsou skuteční lidi. Budu se snažit víc, opravdu víc přemýšlet nad tím, co na mém kanálu vychází za videa. Fuj, to je tvoje díra! No, ta podoba tam trochu je, Ježiš, to vypadá ještě. Takhle se dělá parkour, děti. Sorry, vypadá prostě hrozně. Já jsem skoro bezhlavý tary. Co to znamená skoro bezhlavý? Tak? Je to takový tvrdý, jo? Kde mu upadla noha? Robi si zo mňa srandu. Mám tu raz, dva, tri, čtyři, pět častí. Tak a ty dej to dokupy, Po tom, co jim přijde figurka, tak jí rozlámat a pak točit, teda že jí rozbalujou poprvý. Dost nefér, ubohost. Za to může přepravovací firma těm balíčkům chovají, jako kdyby to byl fotbalový míč. Hážou si s ním přes celou halu. Bych se chtěl omluvit. Ubohost. Povídej. Proč máš tak drahý oblečení? Já nemám drahý oblečení. Jen ty máš málo peněz. Ne, to není drahý, jen ty máš málo peněz. Myslím to ze srandy. Humor, nadsázka a sranda. Ze srandy. Takovýto zábavný videjko. Ty máš málo peněz. Ubohost.